tahle ta celá oblast je velice významná tím, že se tady vyskytly extrémní srážky, bylo to povodně, které usmrtili přibližně 300 lidí. Rána a z ničeho nic jsem spadnul na zem v šoku. Byl to se měl přiškvařený na hlavě. Byli v šoku všichni prostě, že jsem skoro mrtvý. Vůči extrémním jevům máme vždycky určitou pokoru. Je to událost, která nás nějakým způsobem přesahuje. Je to určitá výzva, porozumět jí.